Ahoj. A letos, tak jako každý rok, jsem strávil spoustu času na různých veletrzích a tak jsem si říkal, že si přivezu aspoň nějakou tu zajímavostku, nějakou drobnůstku, která by mi ten veletrh připomněla. Ale nechtěl jsem úplně obyčejnou věc, ale něco opravdu zajímavého. Popravdě musím říct, že ani v tom množství exponátů jsem nenašel mnoho věcí, které by mě zaujaly. Na veletrzích je nepřeberně nářadí, náčiní, ale vždycky je to obdoba něčeho, co už známe, takže najít něco skutečně zajímavého, to není jen tak. Nakonec jsem to chtěl vzdát a ve finále jsem neměl ani dost času na to, abych to všechno prošel. Tak jsem to nechal až na poslední chvíli vždycky a skutečně se podařilo pár věcí objevit, i když jsem důkladně nepátral. A jsem za ně opravdu rád, protože si myslím, že to má smysl tady to, co jsem si přivezl. Všechno to souvisí s rybařinou. Jo, nejsou to v pravém smyslu rybářské potřeby, není to prodaný naviják, ale je to něco, co se na rybách vždycky hodí. První věcí jsou tady ty rybářské brýle. První, co mě zaujalo, bylo to, že mají pevný obal. Někdy se prodávají ty brýle jenom v takovém plastu a takovým hadříku, což na nic není. No, to je jenom prostě prodejní obal, ale tohle je věc, která skutečně to uchrání ty brýle. Já zničím dvoje za rok úplně normálně, si na ně někde sednu, nebo to položím někde, nebo je to oškrkaný za chviličku. Ale tohle je fajn, má to pevný obal. Je to plus tady té věci. Tyhle ty brýlečky jsou fotochromatické. To znamená, že pokud je hodně světla, tak ty čočky se sami stmívají, pokud je málo světla, tak zesvětlají a to se hodí hlavně v těch podmínkách, které jsou dneska. Je mráček, sluníčko, zajde to a tak. Pořád se to mění, ty světelné podmínky a to je neocenitelný. Dál mají pevný rám, ten rám je z hliníku. Je to olexovaný hliník a přestože je to kov, takže váží ty brýle jenom nějakých 28 gramů, což je perfektní. Postranice jsou pogumované, takže to nestudí, neklouže to. Pogumované jsou tady ty části, které se dotýkají nosu. Vůle tady v těch pantíkách prostě nejsou, to tam absolutně není. Jsou to polarizační brýle, mají UV filtr, je to 400 nanometrů a to filtr skupiny 3. Takže se to hodí jak pro rybolov, tak do auta. Myslím si, že je to věc, která vám pomáhá na rybách. Ocení to každý rybář, nejenom plavačkář, muškař. Na přívlač se to hodí, ale i teď, když sedím s feederem a svítí mě takhle sluníčko, tak je to úplně super. Takže tohle je první věc, kterou jsem si z veletrhu přivezl. Je to za dobrý peníze, to jsem neříkal. No, takovýhle brejle normálně stojí 2–2,5 tisíce a tyhle jsou v podstatě za nějakou polovičku. Takže asi tak. První věc.